Jak už mnozí víte nebo tušíte, Mladá muzika letos ve Španělsku vyhrála. Získali takzvané excelentní zlaté pásmo. Já jsem si to dnes hledala a do 95 bodů ze 100 bylo zlaté pásmo a když to získal víc jak 95 bodů, tak získal ocenění excelentní zlaté pásmo a já jsem si právě vyhledala, že Mladá muzika měla víc jak 95 bodů a rovnou si sem pozvu vedoucího, pojď, neboj se nic. Já bych se totiž chtěla na něco zeptat, jak se vám v tom Španělsku dařilo. A začnu tím, že dohrála tahle krásná skladba rovnou otázku na to, co na to Španělé říkali na ten španělský tanec. Tak tahle skladba byla jedna z těch soutěžních a myslím si, že asi se líbila, protože ono se to bodovalo vlastně od 0 do 100, jak říkala Stečka. Takže to je jak u vína. Jo, pokud to víno dostane 90 a víc bodů, tak už je pitelné. A pokud ta kapela dostane 95 a více bodů, tak už asi hratelná, takže asi dobrý. Super. No jde vidět, že jste tam předvedli krásný hudební Asi to nedopadlo jenom tím, že byste tam jako dojeli na prasátkách, odráželi se dimenžonama, ale opravdu jste tam předvedli nádherný hudební No a mě zajímá, jak se vám tam vůbec dařilo, jak to celé probíhalo, cesta. Já vím, že už před odjezdem jste měli nějaké neúplně příjemné situace, které jste museli řešit, tak zkus říct nezasvěceným trošku víc. No tak... Když to vzpomenu, měsíc před vlastně odjezdem, to bylo v srpnu po slováckém roku, kde jsme hráli do průvodu a koncert před radnicí, který dopadl výborně. Asi v úterý telefonát Jirka Gregorovič, kterého zdravím tady do hlediště. Pane učiteli, mám zlomenou nohu, ale snad to nějak půjde, asi pojedu. Jo. Takže to byla první taková, za 3 dny bubeník Vojta Janeček. Byly hody v Archlebově a spadl mu nějaký trám na palec od nohy. Tak mi říká, mám palec a dře, ale do Španělska jsou připravený. Jo? Takže to bylo dobrý. No a asi týden nebo 10 dní před odjezdem tady Jarda Kříž, další solista, který se vám potom představí ještě v další skladbě v instrumentální Montyho Čardáši, tak ležel v nemocnici, nějaký úraz, obě dvě nohy, tak to bylo takový docela zajímavý, když se to začalo jako bortit, ale dopadlo to asi velmi dobře. Super, je důležité dávat pozor, zvlášť před takovýma významnýma soutěžema, nikam nechodit, nikde netančit, ale je důležité, že jste si s tím poradili, že jste si výborně poradili, že dané ať už zastoupili, anebo se zvládli vyléčit, ale... O tom si ještě potom řekneme, to nás ještě potom čeká v té právě, jak už Roman řekl, další skladbě. A celkově mě zajímá, jak na vás reagovali, protože to jsem viděla i videa, samozřejmě, že jste hráli v krojích, ty vždy všude v zahraničí bodují, tak by mě zajímalo, co na to říkali i jiné orchestry, protože já jenom tak prozradím, já jsem byla před Vánoci na vánočním koncertu na základní umělecké škole v Židlochovicích, kde se představila jejich místní dechovka a také dechová hudba s Řechova a bavili jsme se o tom, že příští rok a i samozřejmě vás čeká soutěž základních uměleckých škol a já jsem jim říkala, no, že 29. jedu tady do Šardic na Mladou muziku, no a oba dva ti kapelníci jenom se tak na mě podívali, jenom tak mávli ruku a říkají, no ale to je úplně jiná třída než my. Takže takhle vás vnímají ostatní, ale jak v nás, ne, samozřejmě lepší, ale jak vás vnímali v tom Španělsku? Tak když jsme vystoupili v krojích, tak určitě to byl zážitek. My jsme tam už byli roku 2019, jak říkala, ale já si myslím, že jsme si to užili. Určitě, jak já, tak i kapela. Jídla, pití bylo dost, moře teple, takže co víc si přát. Víc takových zájezdů. Super. Tak velký potlesk pro Mladou muziku. No a my už se vrátíme zpátky ze Španělska, tady na Jižní Moravu. Dáme si polku od Josefa Uhliára, Mala Somia Šohajíčka a pak krásný valčík, který napsal Miroslav Kolstrunk junior a Josef Dufek přes Pavlovskou dolinečku.
šohanička, co boskává moje líčka. Mala jsem já, šohanička, co boskává moje líčka. Tíško šoška mi do uška, ty jsi moja holka.